Ahoj, já jsem Matej. A já Honza. A dneska tu máme tři cool konstrukce, kuka, zub, batohu a příslušenství. Takže pokud se chcete dozvědět víc, zůstaňte s námi. Začneme s modelem Mate. To je opravdový přítel do každé situace. Má rozmanité designy, čtyři komory, nabízí spoustu úložného prostoru. Má skvěle vypolstrovaná záda a výškově nastavitelný systém zad. Ten funguje na základě otočného mechanismu vzadu uvnitř batohu a nastavíš ho přesně na svou výšku, aby ti batoh perfektně seděl. To je mega cool. Pokud je pro tebe malý, máme tu Porter. Prostorný batoh s nastavitelným úložným prostorem navíc, takže získáš dalších 5 litrů objemu. Jenom vzadu jednoduše rozepneš zip. Super, to se mi líbí. Když si můžeš nechat učebnice ve škole, stačí ti menší batoh, tak tu máme odlehčenou a sportovní verzi Joker. Ten je menší, ale přesto se do dvou velkých kapes všechno krásně vejde. Když potřebuješ ještě trochu prostoru navíc, můžeš využít dvou popruhů. A co bezpečnost? Všechny tři modely mají samozřejmě reflexní prvky, aby se byl na silnici vidět. Máme tu i další bezpečnostní prvky. Blikačku s třemi nastavitelnými módy. Také neonové pásky a pláštěnku tu máme dokonce ve čtyřech barvách. Úžasný, vypadá to mega dobře. Samozřejmě máme k batohům cool příslušenství, sportovní tašku, sportovní pytlík, penál a peněženka s klíčenkou k ukazu. To je vše? Vůbec ne, máme ještě nerezové láhve na pití, pouzdra na tablet a notebook. A pro mě osobně špička pořadače na sešity v několika barvách. Taky placka, která je zdarma ke každému batohu. A když si chceš batoh ještě dodatečně ozdobit, můžeš dělat kouzla s našimi color upy. Hustý, takže placku můžeš i měnit? Přesně tak, teď už víš o kukazu skoro vše. Mám tu poslední fakt. Kukazu je promyšlené do detailu a záleží na životním prostředí. Batohy jsou vyrobeny z recyklovaných PET láhví a za férových pracovních podmínek. Super, to rád slyším. Pokud chceš další tipy a novinky, sleduj nás na sociálních sítích.